Hráli jsme to, co jsme chtěli, nacvičovali jsme něco včera, přišel nový trenér, takže se to všechno sedá, ale já si myslím, že to klapat bude. Tak byl to nepříjemný soupeř, hráli důrazně, my jsme se snažili kombinovat a vyšlo nám to. Dali jsme tam pár rychlých gólů a potom se to hraje rychleji ten zápas a je to aj do defenzivy, ofenzivy lepší. Já jsem rád, jako vyšlo, podle mě to vyšlo, mohlo to vždycky, to může být lepší, ale jak říkám, pracovat na sobě a ta práce prostě přijde a bude to od tím dál lepší. Tak pokaždé, když je nový trenér, tak je motivace, on vás nezná, takže se chcete ukázat co nejvíc, takže já budu jenom na sobě pracovat a doufat, že dostanu šanci. Není to příjemné, ještě když je takové výky, včera bylo teplo, dneska se zima, takže si na to musíme zvyknout, za chvilku letíme do tepla, takže tam si to musíme užít a přijedeme a letíme na tu ligu. Tak určitě budou to soupeři z ciziny, máme tam hodně známých klubů, takže já se na ně těším, doufám, že dostanu nějakou šanci a ukážu se. Tak popravdě jsem to ani nečekal, dozvěděl jsem se to večer, když jsem šel spát a na druhý den nám to oznámili v klubu, takže bylo to takové nečekané, ale tak co se dá dělat, já s tím nic neudělám. Ještě nějak jako v kabině to neřešíme, pořád máme přípravu, snažíme se odmakat každý trénink na 100% a nějak, že bychom se na to upínali, to se nedá říct.